Ahoj, tady Korejmach. Mám pro vás další díl do série, tentokrát o tarotu. A bude se jednat o výklad, který se orientuje na vztahy, především vztahy milostné, na lásku. A tenhle ten výklad jsem vytvořila sama, takže ho nenajdete v žádné knize. A představuje v podstatě pojetí vztahu ze strany tazatele a partnera. A nějaké další vývoje, nějaký základ toho vztahu a nějaký jeho vývoj. Takže vám teďko ten výklad ukážu a ukážu vám, co jednotlivé karty v něm znamenají. Tak, otočím kameru. A tady můžete vidět na mém vykládacím ubruse 10 karet, které tvoří společně srdce. A polovina toho srdce, tyto čtyři karty, tak představují tazatele nebo tazatelku a tyto čtyři karty představují partnera nebo partnerku. V případě, že se ptáte na vztah, který není váš, nebo tazatel se ptá na vztah, který není jeho, tak tato strana bude určena té osobě, která je mu více blízká, třeba osobě, která je s ním nějak příbuzná nebo v dobrém kamarádském vztahu, a tahle ta strana se potom bude týkat toho pasivního partnera v pozadí, který nemá v podstatě ten energetický vklad do tohoto výkladu. A tyto dvě karty poté představují určitý základ a nebo současnou situaci a určité východisko. A když jsem tenhle ten výklad sestavovala, tak jsem začala pracovat s tou horní kartou, jako s kartou, která představuje základ nebo současnou pozici, současnou fázi, současné okolnosti toho vztahu. A tato karta, ta, která vyjadřuje špičku toho srdce, to směřování, tak představovala budoucnost. Může se tenhle ten výklad pojmout i jiným způsobem, pakliže nechcete mít jakoby budoucnost tady, ač je to špice a směřuje k budoucnosti, tak vlastně je tady na tom dně toho srdce, tak pakliže ji nechcete mít v této pozici, můžete tuto kartu považovat za základ, jakožto kartu nejníže položenou, a tu horní kartu poté za vývoj. Ale v tom mém původním výkladu jde tedy o to, že horní karta představuje současnost, ta se na vás jakoby nejvíc kouká z toho středu, představuje to, co teďko je aktuální v tom vztahu, to, co se teďko děje, a tato karta, ke které směřují čtyři karty ze strany tazatele a čtyři karty ze strany partnera, pak představuje budoucnost a další směřování. Takže takhle to pojímám já. Lze určitě taky pracovat se silou ženské a mužské energie a vložit vlastně partnerku na levou stranu, která je obvykle spojována se ženou, a partnera na pravou stranu, která je obvykle spojována s mužským principem, ale z mého pohledu, nebo já jsem začala s tímto výkladem pracovat tak, že jsem vložila tazatele jako ten aktivní princip do té pravé části, ať už je to žena nebo muž. A i v případech mnoha žen se mi osvědčilo mít jejich stranu právě na té pravé aktivní části a právě toho partnera nebo tu osobu, na kterou se dotazujeme a nevidíme do ní, v podstatě je více v pozadí než ten tazatel, nemáme s ním tu přímou komunikaci, tak tu jsem vložila na tu levou pasivní část. Takže tohle je výklad, který jsem sestavila jakožto milostný a který jsem oskoušela s několika kamarádkami několikrát. Může vám poradit třeba i na začátku vztahu, velice, jaké jsou tam možnosti, jaké jsou tam vklady, a tím, že v podstatě ty čtyři karty na straně každého z partnerů mohou odhalit více
různých složek a prvků, které může ten partner vnést do vztahu, tak se tento výklad tím může stát ještě v podstatě zajímavější. A není to ten běžný výklad, kde jedete v podstatě citovou, intelektuální a fyzickou úroveň jedna k jedné plus něco uprostřed, jak to vychází mezi vámi, ale je to právě trochu volnější prostor pro ten výklad, intuitivní, a zároveň je tam možnost propojit významy těch karet mezi sebou a najít tam ty vztahy. Je tam bližší určení těch daných osob a jejich osobností tím, co vidí ve vztahu, co vkládají do vztahu, a ty čtyři karty tak můžou v podstatě vypovídat dohromady, takže můžete tam najít další spojení a další mezilinie mezi těmi kartami. Takže doufám, že si vyzkoušíte tenhle výklad, jestli vás zaujal, a budu se těšit příště.